Zdravím. Co je? Je tam příšerná zima. Myslel jsem, že má být jaro. A co byste si přál? Tu D9, co si mám vyzvednout. Jméno? Gord Jacoby. Overdrive Construction. Overdrive Construction. Vy jste to ale měli vyzvednout už včera. Jasně, já vím. Auto jsem sehnal až dneska ráno. Jel jsem pro něj na sever. Chce to velký auto. Víte, jak to je. D9 je půjčená. Co říkáte? Dneska od rána je pryč. To je vtip. Zamluvili jsme si ho už dávno. Jo, ale jenom do včerejška. Když jste nepřijeli, byla zase k pronajmutí. Hele. Poslyšte. Co tam ještě máte? Bez buldozeru se nemůžu vrátit. Víte, jak to je? Máme tam zakázku, velký vykopávky. Čekali jsme, až půda úplně rozmrzne. Musíte tu mít něco, co by mi pomohlo. Mrkněte se. Když něco najdete, dejte vědět. Budu se muset podívat na další inzeráty. Jo. Vraždící buldozer. A co ten buldozer tam vzadu? Zdá se dobrý. Ten není k pronajmutí. Nefunguje? Pokud vím, tak jo. Nepůjčuje se. A to má nějaký důvod? O tom rozhoduje vedení. Já pravidla nedělám. Člověče, musíte mi pomoct. Když ho na stavbu nepřivezu, budem čekat ještě další sakra. Dva týdny. Nemůžeme si to dovolit. Porušení kontraktu. No tak jste si měl přijít včera. Hele, já se jenom řídím příkazy. Nedávám je. Tak jo. Hele, mám tu 20, 40, 53 babek. Víc už nemám. Tady.
Váš šéf si může zavolat mýmu předákovi nebo mě, to je fuk. No tak. Sejdeme se za půl hodiny tam vzadu. Dělej, proč ti to tak trvá? Na co Hergot čeká? Bezvadný trik, ale není čas na zdržování. Je to děsná zima.
Lidi, vy vůbec nemáte srdce! Ježíš, Jimmy. Páni, to už je tak strašně dávno. Ahoj. No, podívejme. Nevypadáš špatně. Slyšela jsem to z vedení už před týdny, ale kdybych se měla vsadit, řekla bych, že mě tahali za fusekly. Je to divný, co? Ne. Jenže zbyl nějakou dobu duch, Jimmy. No jo. Sám jsem nevěděl, jestli se vrátím nebo ne. Kdy ses nakonec rozhodl? No, je to tak 3 minuty. V náklaďáku. Bože, je fajn, že seš tady. Přijde sem spousta velkých zvířat po tom, co se stalo. Myslel jsem, že odjel s cirkusem do Norwoodu. Tak to by byl udělal líp. Bral jsem to jako řeči, že se takhle vrátil. Slyšel jsem, že je úplně na mol. To nemůže být horší, než poslouchat příkazy zvenku. Jsem rád, že jste drželi pevnost, zatímco jsem byl pryč. V pohodě. Co posádka? Přiměřeně? Všechno jde podle plánu? Přesně na minutu. Gord měl brzy ráno přivést buldozer a jsme připraveni začít hloubit. Starý Gord. Jak se má? Asi jako vždycky. Je línej. Od včerejška jsem ho neviděla. Je tam Karl Sobček. A říkal něco? Ani slovo. Aspoň ne mě. Ale to nic neznamená. Půlka těch buranů mlčí, dokud mají včas výplatu, nebo nekomentujou mý prsa. Jo. Buď tak hodná a zavolej mi sem Karla. Radši bych to překous. Ať je to za náma. Je to dobře, víš? To, že se zvrátil. Je bezvadný, že tě Johnny Walker nedostal a nestáhl do pekla. Ne, že bych netrénoval. Haló, dámo! Nemáte co na práci? Dále? Pane Crane? Můžu si sednout? Posaď se, Karle. Dřív než se spolu začneme bavit, Karle, musíme si něco ujasnit. Nemá cenu skákat do rybníka
když tam není voda. Víš, co myslím? Jo, rozumím, Jimmy. Jestli máš pocit, že chceš něco říct, tak teď máš možnost. Až odsud odejdeš, jsem předák, ty zaměstnanec. Nic ti nebudu tolerovat, Karle. Všechno, co bylo nutné, jsem řekl u soudu. Nemám co dodat. Tak, dobře. Už jsme skončili? Ta žena venku, co to má být? S těmi transparenty? Však víš, jak to je. Ale no tak, byly tady jenom keře. Proti čemu může protestovat? Asi není velký fanda golfu. Tak jo, už můžeš jít. To si snad ze mě děláš srandu. Jak mohl Gord přivízt takovej krám? Měl přivízt D9. Kde vůbec ten pitomec vězí? Podívej se na to. Kde je klíč? Asi to vůbec nestartuje. Chlapi, to nemáte dneska nic na práci, jen se tady flákat? Andrhile, padej odtud. Jo, mohl bys být fajn, kdybys nebyl kretén. Gordo zapomněl klíč do zapalování. To mě chceš naštvat? Možná budu mít nějaký ve skřínce. Dík, Boone. Boone, co to je? Olej, ten krám teče. Viděl někdo Gorda? Ne. Ještě, že má ten nákladák. Přísahá bohu, že jestli je někde přivázaný ke stromu, vožralej jako skunk, tak... Au! Co je ti? Motor je horkej? Vypadá to tak. Běž si na to dát let. Sakra! No? Je to studený. Sakra! To je ono. Tak jo, sakra.
Jerry? Halo, Jerry. Tady Joe, tvůj šéf, kruci. Kde hergot seš? Halo, je v tom autě někdo? Já mám zbraň. Teď pěkně pomaličku vyjděte ven. Zlato, co ty prosím tě děláš na staveništi? Tímhle zadkem bys měla třepat jinde. A ty bys měl drhnout hajzli ve vězení, Underhille. Oba jsme se minuli povoláním. A já, přátelé, jsem zase celou noc žhavil Rickyho telefon. Pěkně si ho naštvala, Sandro. Musíme ten buldozer uvést do chodu. Jinak to schytáš jako první, Powersy, když budem dál sedět na zadku. Popojedem. Navíc on zná ty stroje nazpaměť. Jednu noc snad vydrží nechlastat. Nevychlastejte mi to všechno. Báni, to je ale zadek, co? Yes. Dal bych si to líbit. Ahoj, cizinče. Dáš si pití? Čau, kočko. První den v práci je pití na mě. Ne, já nic nechci. Prosím tě, Jimmy, jen jedno. Měli bychom si připít. Ne, žádný přípitek, který není co oslavovat. Haló? 2krát, jo? Tak řekni, jaký byl první den? Jako vzbudit se uprostřed hořícího baráku. Tak zlý. Ani dobrý, ani zlý, jenom
Já nevím. Jsem tady. Jo. Je to těžký. Tak co, začneme zítra hloubit? Donutila jsem Rickyho, aby zůstal v práci a podíval se, jestli uvede stroj do chodu. A když ne, tak zavolám do půjčovny, proč dali Gordovi takovej krám. A Gord se ti neozval? Vůbec, šéfe. Tady to je. Smrdí to jak benzín. Na první den novýho začátku. Ještě 2krát. Ne, dík. Prosím tě, Jimmy. Chceš si u stolu dát pivo? To radši ne. Karl tady není. O Karla nejde. Takže potom jde o trapné bratříčkování se zaměstnanci obecně? Jen, víš... Já nevím. Promiň. Zítra musím začít brzy ráno. No, jak chceš, šéfe. Neříkej, že se nesnažím. To nikdy. Dík za pití. Dík, že ses napil. Zatracený krám. Sakra. Tak ty mě chceš dělat potíže? Kruci. Páni, co to je? Ne! Pomoc! Hele, Powersy. Podívej. Vy jste tady nadřízený? Paní? Jste předák? Ano, Jim Crane. Tady byste neměla být. No. Nemáte srdce, jste jenom bezcitná zvířata. Proč to říkáte? Nedělejte hloupýho. Vím, že o tom víte. Vy nemáte žádnou úctu k mrtvým. Já vám... Málor, byla hodná holka, byla hodná holka. Je to Joanna Clarková. Její dceru před pár lety znásilnili a pak zabili. Policie ji našla tady, na poli. A ty ji znáš? Ne. Tak jak to, že o tomhle víš? Když jsme sem poprvé přišli, byl dole u silnice malej dřevěný kříž a věnec květin. A ona... Byla jsem zvědavá. Tak jsem se ptala ve městě. Proboha. Musel jsem jí přijít jako monstrum. Je to zničená stará žena. Neobvinuj se z něčeho, za co vůbec nemůžeš. Bože.
Snad už to Ricky uvedl do chodu. Jo, poklepu mu na rameno, jestli ho někde najdu. Jo. Věnoval se tomu až do noci. Nech ho spát do oběda. A co Gord? Taky se mi neozval. Chlapi si z toho skoro dělají holubník. A Boone je teď taky napůl mimo. Kvůli té ruce? Měl s ní ráno potíže, ale alespoň se tu ukázal. Zastav to! Je to temperamentní mrcha, co? Žere olej. Hnusný, co? Smrdí to jako pochcaný plínky. Jim Crane. Dovolal jsem se do severní divize firmy Overdrive Contraction? Jo, to jsme my. Jsem předák. Pane Crane, já jsem Joe Dover a patří mi půjčovna vozu v Selemu. Vy u nás na parkovišti máte jedno z vašich aut. Proboha, Gord. Promiňte? Na co by jel celou tu cestu zase zpátky? Pane Crane. Prokažte mi laskavost, Joe, a řekněte prosím našemu řidiči, ať se sem vrátí. Od včerejška ho postrádáme. Pane Crane, volám... No, kvůli tomu řidiči... Promiňte, nerozumím. Pane Dovre? Joe? Halo? Halo, pane Crane? Halo? Ahoj. Neviděli jste Rickyho? Ne. Boone, je ti něco? Dobrý. Teče ti krev? Sakra. Dobrý. Ukaž mi to. Ježiši, kruci. Kriste, Boone, je to zanicený. Jen spálený. Jako by tě něco kouslo. Jdi si to vyčistit, v lékárničce je roztok. Sandro. Boone, hned. Hele, Karle, podíváš se na ten buldozer. Power s Underhillem řekli, že dopoledne žral olej. Ricky to nespravil? Když ho najdeš, tak mu můžeš vynadat.
Ježiš! Co se to se mnou děje? Ty seš hnusná mašina. Myslel jsem, že jsem měl spravit, ne ho vyleštit. Co sakra chceš? Klid, kovboji, přišel jsem, jestli nechceš pomoct. Ne, já to lehce zvládnu sám. Poslyš, mohli bychom vytáhnout palivové trubky, propláchnout je. Na nic nesahej! Páni Karle, co ti je? Běž už! Co? Pomoc nepotřebuju. Jdi! Jak si přeješ, klidek? Dále. Šéfe, můžu na chvilku? Dáváš si pauzu? Děje se něco. Tak pojď se mnou a projdem se a promluvíme si, jo? Poslyš, Karle, možná jsem to včera neřekl dost jasně. Víš... Nesahat. Drž se od něj dál. Mluvíš o tom buldozeru?
Nepatřím ti. Nesmíš mi rozkazovat. Jsem tvůj šéf, Karle. Jsi zatracený vrah, Jimmy. Proč se mnou nejdeš, ať si promluvíme? Tobě já nemám co říct. Ty mizerný vrahu. Hele, to, co se stalo tvýmu bráchovi, byla nešťastná náhoda. Nemohl jsem za to, co se stalo. Ty hajzle jeden! Přestaň! No tak přestaň! Klid! Pokoj! Už přestaň! Přestaň! No tak klid! Zabiju tě! Zabiju tě, ty hajzle jeden! Nechte mě! Zabiju ho! Pojď. Zkoušela jsem zvonek. Pěkný místo. Dost si to vylepšil. Něco sněz si opilej. Koukni se na mě. Podívej se, Jimmy. Poslyš, zapomeň na Karla. Dneska byl trochu mimo. Nemůžeš se po zbytek života trápit tím, co se stalo jeho bratrovi. Už je to 2 roky. Jo. Karl má pravdu. Mohl jsem za to. Proč? Že jsi byl předákem v té práci? Byla to nehoda. Hrozná nehoda, ale nikdo za to nemohl. Ne. Ty to nechápeš. Nechápeš. Vysvětli mi to. A já ti dokážu, že to všechno přeháníš. Měl jsem kocovinu. Ne. Byl jsem ještě od večera opilej. Víš, neprovedl jsem bezpečnostní kontrolu. Měl jsem si uvědomit, že to lešení prostě nedržím. A teď mám, víš, žaludek na to, abych se vrátil do práce a zase byl předákem. Sandro, nemám právo pracovat na stavbě. Na téhle stavbě. Jo. Zabil jsem ho. A teď mě omluv.
těmi démony už bojuješ skoro 2 roky, Jimmy. Během té doby ses rozhodl, že jim nedovolíš, aby tě taky zničili. Proto ses vrátil. Když už ses jednou rozhodl, musíš s tím žít. Odpusť sám sobě a žij dál. Dark today. Looking in the air, the clouds are taking all the place. If I could blow them all, blow them. Walking down the center street, under every step there's just an empty space. It's all about everything you did. Yes, I will through today. Even if you die, I'm alone again, I'm lonely. I swear you're down, you've carried the clouds. Since you've been gone, I'm not the same. I swear that you're down, you've carried the Dítě? Loro? Zlato? Jsi to ty?
to má sakra znamenat? Nevíme o tom víc než ty. Takhle to bylo, když jsme sem ráno přišli. Je to živý. Vypadá to jako z jiného světa. A to musel někdo udělat. Zkoušeli jste to? Děláš si srandu. Nesahej na to! Ježíš, Karle! Jimmy, nech to být. Ano? Co to sakra je, Karle? Pravděpodobně for. Všim jsi, že tu není ta protestující? To není náhoda, ne? Myslíš, že to udělala ona? Vždyť je to jedno. Postarám se o to. Vyčistím to. Vy si klidně jděte po své práci. Běž, Jimmy. Zvládnu to. Jimmy, chtěl bych se ti omluvit za ten můj včerejší výbuch. Bylo to zbytečný. Jistě, Karle. Už můžeš jít. Zvládnu to. Je to děsný, co? Mluvíš o buldozeru? Nebo o tom, co Karl řekl? Co tím myslíš? Ale nic. Víš něco o Gordovi? Nebo o Rickim? Pořád nic? Ježiši Kriste. Počkej, včera mi volali z té půjčovny v Selemu. Na parkovišti tam mají náš nákladák. To je divný. Proč by se tam Gord vracel, když tady vyložil buldozer? No, to nemám tušení. Ale telefon mi nebere. To Boone taky ne. Od včerejška jsem ho nikde neviděla. Pořád nic. Co se to tady sakra děje? Jimmy, dej pozor. Dám.
Boone? Nechal jsi otevřeno. Tady Jimmy. Boone? Jsi to ty, Boone? Boone? To jsem já, Jimmy Crane. Je ti dobře? Boone, ptám se, jsi v pořádku? Tak mluv, Boone. Sakra, Boone. Co to je? Jimmy. Co se ti stalo? Boj. Zabij mě. Zabij mě. Ne, Boone, ne. Slyšel ti pomoct, Boone, jo? Prosím. Jenom tu zůstaň. Zavolám. Jo, já potřebuju sanitku. Jo. Ano, můj přítel je zraněný, jo. Jo, 331 Maple Crest Drive, dobře? Okamžik. Sakra, Boone! Bože! Boone, co to děláš? Kruci. Zatraceně, proč jsi to udělal? Halo? Jimmy, tomu nebudeš věřit. Boone je mrtvej. Co? On se zabil, ale předtím se na něm něco podepsal. Proboha, to není možný. Věř tomu. Já teď jedu dolů do Salemu. Zjistit, co se stalo Gordovi a proč je tam naše auto. Třeba na něco přijdu. Nechceš, abych jela s tebou? Ne, já jsem v pohodě. Zůstaň tam, kde jsi a dávej si na tu věc pozor. Děje se tady něco moc divného. To mi povídej. Jimmy. Když jsi odešel, tak se s buldozerem něco stalo. Co? Něco z něj vylezlo. Jak to myslíš?
To se nedá vysvětlit. Něco... Jako hrnec? Asi. Asi jako vodní meloun. Hrnec? A jak? Já nevím, když jsem otevřela dveře, bylo to na sedadle v kabině. A kde je to teď? Tady. No, to se mi nelíbí. Vůbec. Hele, Jimmy, zavolej mi, až se vrátíš, jo? Dobře. Poslej, Sandro, prokaž mi jednu laskavost. Jakou? Drž se od Karla dál. Něco... Já nevím. Nevěřím mu. Děje se tu něco zvláštního. Jo, dobře. Buď opatrný, Jimmy, ano? Budu. Ahoj, Karle. Neviděl z Underhilla nebo Powerse? Ježíš, Karle! Bože! Tamhle je Ricky! Ježíši! Karle! Karle? Karle! Kdo je tam? Haló? Je zavřeno. Hledám tu Joea Dovera, majitele. A proč máte zbraň? A proč vy máte zbraň?
Já jsem Joe Dover. S váma jsem telefonoval? Jsem Jim Crane. Overdrive Construction. Je tu mý auto. Proboha. Můj denní hlídač tamhle je v podobném stavu. Tak zavoláme Poldy a řekneme, že někdo... Pak to nebyl někdo, Jimmy. Pojďme dovnitř, dáme si pivo a probereme to. Naučíš se to milovat, jen když se tomu nebudeš bránit. Svět nám dává dárek. Neuvědomuješ si to? Karle, ty jsi zbláznil, rozvaž mě! Kde jsou Underhill a Powers? Odjeli pro zásoby. Jsme tu sami, lásko. Karle, přestaň, prosím. Svět nám tímhle dává dárek, Sandro. Je nádherný. Podívej. Děkuji. Nezapomněl jsi na mě.
Určitě nechcete pivo? Je mi fajn. To jsem potřeboval. Joe, co se tu sakra děje? Co je s Gordem? Slyšel jste o kouzlu, Jimmy? O tom časopisu? To přesně ne. Kouzlo je, řekněme, entita, která se může objevit jako něco, co vlastně není. Jo, ale nechápu, co to má dělat s tím, o čem se bavíme. Zdědil jsem tento podnik od mého otce v 79. roce. On zas od svého otce ve 40. Naše rodina už ho má celý generace, to chci říct. Od té doby je tu pořád jedna věc. Věc, co přetrvává. A která, pokud si pamatuju, tu byla už když to můj dědeček koupil. Zkuste hádat, jaká je to věc. Snad to není ta pivní láhev. Domnívám se, že právě teď tam u vás máte můj buldozer, mám pravdu? Jistě, zamluvili jsme si ho, ne? Ne, zamluvili jste si jiný. Když jsem přišel a zjistil, co váš zaměstnanec a starý Jerry udělali, tak jsem si vyvolal poslední transakci v systému. Takže váš buldozer si někdo půjčil a Jerry se rozhodl vám na vlastní pěst pronajmout Ritu. Aha, váš buldozer má jméno. Rita není buldozer, Jimmy. Není. A co teda je? Možná nějaká forma života, a možná démon, nebo taky něco, co tady bylo vždycky už od dob dinosaurů. Pouze to tehdy vypadalo poněkud jinak. To já nevím. Vím jenom to, že když se na ní zapomene a nechá se tady dlouho stát, tak prostě usne. A jak ji znovu můžete uspat? Musíme nechat proběhnout cyklus. Myslíte nechat jí udělat to, co udělala Boonovi a Gordovi? A kdo ví komu, než bude spokojená, ano? To jste mi chtěl. Probudili spící bestii. Nedá se zastavit, Jimmy. Má své vlastní plány. Lepší ji nechat být a modlit se, abyste to nebyl vy. No, tak tomu já nevěřím. Tak to radši začněte. Nedošlo vám to, co? Váš řidič tady ten buldozer nevyzvedl a neodvezl vám ho. Vaše auto tu pořád je a řidič odsud nikdy neodjel. Vy mi tvrdíte, že ten buldozer dojel na staveniště úplně sám? Tohle mi chcete říct? Říkám, že se věci dali do pohybu a my se od nich radši budeme držet zpátky a necháme je být. Až bude hotová, sama se vrátí do garáže. Ne, to nemůžu. Moji lidé mizí, ona je vraždí. Musím to zastavit. Nekřižte jí cestu, Jimmy. Musíme nechat proběhnout cyklus. Může mi zas vrátit bratra, Sandro. Jen musí být silnější, já to cítím. Ne, Karle, je zlý. Pojďme odsud pryč. Ne, pleteš se. Může mi ho přivést zpět a ty mi pomůžeš.
Sandro! Sandro, otevři dveře! Sandro! Otevři dveře! Hned ty dveře otevři! Hej, Subčeku! Co se tu děje? Karle, máš padáka.
Bože, Jimmy, pojď! Pojď se mnou! Nastup do auta! Nastartuj to! Nastartuj to, sakra! Jsi v pořádku? Změnil jste názor? Proč byste se bavil jen vy? Vypadneme odsud. Nestartuje. Vyřadila ho z činnosti. Vezmem si mý auto. Tak Jorito, to už stačí. Už jsi udělala dost. Vrátíme se do garáže. Pěkné a teplé. Jo, hodná holka. Jo, hodná holka.
Poslyš, když to nepůjde, musíš utéct. Jenom už odsud vypadni, ano? Dobře. Stopni si auto nebo něco. Jasný? Ano. Běž. Pojď a vem si mě, ty 50-tunová mrcho. Zabralo to. Myslím, že jo. Řekneme to policii? Nikdy nám neuvěří. Co uděláme? Odjedeme. Pryč z města. Nebo ze země? Kam asi odjela? To netuším. Možná zmizela. Nebo jsme ji zabili a prostě zmizela.
Zpátky do prostoru, odkud přišla? Kamkoliv. Halo, je tu někdo? Halo, je tu někdo? Pane Douvre! Zdravím. Je tu váš otec? Je vám něco? Kde je váš otec? Kdo tady šéfuje? V českém znění Filip Jančík, Jitka Ježková, Zdeněk Mahdal, Jiří Hromada, Vojtěch Hájek, Marek Libert, Bohdan Tůma, Filip Švarc, Martin Sobotka, Kateřina Sajdlová a další. Překlad Jana Lindlová, dialogy Hana Krtičková, zvuk Jaroslav Novák, produkce Marek Libert, Leo Šlanči, režie Marek Libert. Pro Popro Music vyrobila Force One SRO v roce 2009.